Takže v shopu se objevily teďka, objevil se tady bundle. Byl se tady bundle s KPFkem a Mucem. Je to bundle za prachy a docela cenu je hodně v pohodě. Osmičkový prémiák za 200, devítkový prémiák za 380, tak je jako docela v pořádku, se myslím. A co se týče tady těch tanků, já na ně už mám videa. Ale co nějak k ním něco málo řeknu, já se jenom tady nějak zvýrazním, takhle, tak. A začnu KPFkem. KPFko, první devítkový premiák ve hře, je to německá hevina, já ji osobně fakt nemám rád, není tohle mýho moc dobrý tank, dostal několik buffů, nevím. Asi je to spíš, že mi jako nikdy nesedl, protože to dělo je docela jako hodně smutný. Nabíte 15 vteřin s alfou 560, nemáte moc dobrý handling, máte docela hodně slabou pene, jako na devítkou heavinu to jako fakt nemáte moc pene. Nemáte ani pořádnou alfu na héčkách, máte jenom 640 na héčkách. Váš pancíř je takovej, že ta věž, když se v haldownu, tak dokáže docela podržet. Máte tady tu kopulku, která jde střílet. Vrchní plát má docela pěkný úhel, takže tam to něco pobouncuje, ale jakmile se vám dostanou na bok, nebo třeba trošku natočíte věž, tak už jdete strašně se tam dopárat. Tuhle tanku je i legendárka od slova Kalorie, která je i tady v tom dražším bundlu, který za 5 killshot máte tam oba tanky, oba plně vybavený tanky, obě legendárky. Je to asi docela vor. A pak tady máme Muce, s kterým mám tady na YouTube jednu opravdu hezký replay trio, kdy se mi povedly 3 Mka po sobě, jestli na to nezapomenu, tak vám vyjede někde tady nahoře karta teďka. Můžete se pak podívat. Tenhle ten tank je v podstatě v hodně velkých úvozovkách Indian, s tím, že nemáte takový armor, ale playstyle je v podstatě úplně stejný. Z nějakého důvodu jsem na tomhle tanku třetí v Evropě. Na čísla. Nevím, jak je to možný, ale prostě tenhle ten tank. On je totiž hrozně takový flexibilní. Ten armor moc nemáte, ale přece jenom ten mantle dokáže něco bouncnout, ten vrchní plát dokáže něco bouncnout, protože tam jsou pěkný úhly. Jste velmi pohyblivý, máte 10 stupňů deprese, slušný gun handling, opravdu slušný dělo, 212 pen na AP, 259 CR-ko, pohyblivost, dohled, ten tank je opravdu jako. Myslím si, že hodně jako nice. Já jenom tady, že opravdu nekecám, prostě třetí v EU na tom, nevím jak je to možný, ale prostě je to tak. Takže já můžu za mě osobně Muce, nebo Panzer 58, opravdu doporučit. To KPFku už nevím, asi je to spíš jako na vás, jestli se vám ten tank nějak jako zamlouvá, anebo ne. Dáme si bitu s oběma dvěma těma tankama. A začneme nejdřív tím Mucem a zkusíme si ukázat nějak jako silní stránky. Ideálně nějaký dobrý bitvě. Tak. Pouští mapa. Tady pojedu asi na duny. Oh, jak je budoucnost? Já jsem v budoucnosti Burexy, že o tom ani nevím. Pojedu doprava. Tady vidět ta pohyblivost. Máte maximálku, nepletuli se 50. Jenom 50, což není zas tak hrozně moc. Ale jako stačí to. Jste velmi obratní. Rychle se vám točí věž, rychle se otáčíte kolem osy. Hlavně tenhle ten tank, co se playstylu týče, tak je to rozhodně spíš jako podpůrnej tank, rozhodně to není tank do první linie, do puše, vůbec nic takovýho. S tím tankem ideálně musíte hrát nějak na vzdálenost, využívat právě toho dobrýho děla, dohledu a to. Teďka jsem teda takový trošku nepříjemný pozice, kvůli tomu škorpovi, protože jsem ho teď mysnul. A teďka bych měl vnit zadarmo rány do toho škorpiona, takže se nahečkuju a rozhečkuju toho škorpa, který absolutně neřeší, že prostě svítí.
škoda tohle hečka. Škoda, to nebude mít dobrý. Já tady prostě 10 stupňů deprese. 10 stupňů deprese v praxi prostě. Já to říkám pořád, cokoliv, jakýkoliv tank, může být jakkoliv špatný, ale jakkoliv má 10, kdykoliv má 10 stupňů deprese, tak není tak špatný. Protože flexibilita 10 stupňů deprese je naprosto pok. Tak, teďka tady úplně zadarmo to smashera, který mě neřeší. Půc, tak dohrál, první kill, aspoň něco. Tak, 34 do boku vypadá mega lákavě. Tak... 69. Nen! Jsem měl střílet dřív. Já tam asi najedu, no fear. Kryty šitr trefá do boku, dobře, nevadí. Mě klipne ta 69 tím stokovým dělem, bohužel, no. Tak... A teďka nabíjí ta šedé devina. Ne, ještě má jednu, protože má stok viděl vlastně. Tak. No, 7-0 hra, prostě. Jak nic. Jaký je na tom koeficient? Hele, nevím, ale jelikož není potřeba moc goldit a máte levné náboje, tak vydělává fakt pěkně ten tank. 2300 damage, což je pro mě osobně podprůměr. Vydělal jsem 93 000 prostě hrubýho. Což je jako hodně mňam. Takže, víte co chat, já zkusím ještě jednu bitvu, ideálně kdyby to byla nějaká trošku lepší, abych tam zvedl průměr na 2,5. Vůbec bych se nezlobil. Zdravím kolega policista, hraje nějaké hry na mobilu docela dost, tak jsem zkusil nahodit poslední téma prstu, vypadá, že než budu mít zas... Fakt, děkuju svoby, wow, děkuju moc, děkuju. To je úplně hrozně super, když mi takhle doporučujete zákazníky TouchGearu. Video s hudbou, pok, true. To je vlastně tohleto videjko máte s music. Protože jsme našli na streamu nějakou no copyright hudbu, která je docela dobrá. Takže docela hodně dobrá. Vůbec mi nevadí to poslouchat. Naopak, pouštím si to i třeba, i když nestreamuju, prostě do sluchátek jenom. No. Shodneme se na tom, že jsem lepší tank než STAčko, že si na ně věřím. Jo, aha, tak. Ale Emil vystřelený. Hero. Jako jo, já ho trefu na ten mantlet, ale i tak prostě. Nelíbí ten šerf na zádech, hrozně moc se mi nelíbí ten šerf na zádech. A taky se mi nelíbí, že tady to LTTBčko tady mě prostě najelo na bok a nikdo s ním nic nedělá. Jako já ho zmlátím, ale on mi úplně zbytečně dává hrozně damage, který bych nemusel dostávat. A nemůžu zároveň dopředu, protože tam je někde za rohem to STAčko s tím Emilem, že jo? A jo, takhle, aha. Okej. Okay. Kucí jedou, tyhle. Šerif na zádech, to je super. To je hodně nice. Pryč, utíkej! Mucíku, utíkej! Utíkej! By the way, legendárka na tenhle tank je taky mega mňam. Medvě takhle na boku. A je hezký ten tank, vizuálně se mi fakt líbí. Nebude ta hra tohleto prostě. Tahle ta hra byla upřímně strašná bolest. Nechci umřít, hrozně nechci umřít. Tak, track. Má opravy, podle mě, ne? Tři
potřebuji tady ještě nějaký damage namlátit. Amorek? Škoda. Dopne ta 49 kaná, no jasný. Ještě ránu do toho Emilka? Co? Nějaký killshot? Jsem hečko. On je za tím mausem tam někde. Tak. Všichni z našeho týmu mají po jednom kilu, hezky. Normálně začali fakt lítat komáři. Já mám štípanec. To je takový úplně... náhl. No, tak tohle to byla docela slušná hra. Nice. Nádherně zaokrouhleno. Z toho mám radost. Tak a KPFko. Co se vybavení týče, o tom úplně tak kecat nebudu, protože fakt na ty tanky mám nějaký recenze, nějaký videa, takže pokud vás zajímá o těch tankách víc, tak stačí jenom prostě napsat název toho tanku a prostě ksero do vyhledávání YouTube a vyleze vám to. Tady jde o to, chci vám tady říct, prostě, jestli se ty tanky vyplatí, jestli prostě máte utrácet goldy peníze, nemáte. Říkám za muce, za 58, se ty peníze vyplatí. Rozhodně. Drvičko Ivane, čus Kentaro. Pefon, neblázni. Tak. Najdu si sem. Snažím se být aspoň trošku jaký taký jako hull down pozice, protože... jak jsem říkal. Armor máte, ale v podstatě jenom pokud máte jako nějaký hull down. OK. Nemá to asi ani cenu střílet tohleto. Protože s ním nic neudělám prostě. Můžu hatchkovat. Dneska jsem si objednal Godlike, tak jsem zvědavý na první zkušenost. Dobrá i do práce. Jakou příchuť jsi objednal svoby? Doufám, že jabko. To je jako rozhodně nejlepší. Dej pak vědět to. Doufám, že si použil můj slevák. O, a teďka ten armor docela zafungoval. Z košíku. Asi, víte co já udělám, já se seberu a pušnu pod ně. Ale Airy, o tom jsme se už bavili, to nemá kopat. To není chlast, který tě má kopat. Já jsem trošku skeptický ohledně playe tady toho krana. Rád bych si dal třeba damage nějaký. Opravdu by mi to nevadilo, kdybych si dal nějaký damage. Že já to čekal, tohleto přesně. Já jsem tady totálně loknutý, já tady prostě nemůžu proti praseti VKšku s touhletou strašně špatnou pené. Nemůžu to nic dělat. Přesně důvod, proč já nemám rád tady tu mapu. V moment, kdy prostě máte tank, s kterým nemáte pené a tadyhle se prostě přestřelujete na věže, tak nemůžete dělat nic. Blackberry je v pohodě. Blackberry je zajímavá. Chudá to louky jako... ne jako úplně tutti frutti, ale prostě je zajímavá. A jako hodně sladká, no. Což není špatně. Třeba to jabko je sladký, si myslím víceméně skoro stejně. Já prostě nebudu mít damage tuhle tu hru. A tady přesně vidět, extrémně špatná pene toho tanku. Vy prostě nejste schopný probít standardním CRkem VKPčko do vany. A do boku. Tohle je přesně důvod, proč já tenhle ten stroj nemám rád a nedoporučuju ho koupit.
nevidím jediný důvod, proč byste měl kupovat tenhle ten tank, když třeba máte v garáži K9 jedničku, nebo prostě třeba čekáte na K9 jedničku. To je ve všem lepší hevina. Tohle je můj prostě druhý, moje první pene tuhle hru. A já tenhle ten stroj fakt nemám rád a silně ho nedoporučuji. Zahraju pak ještě jednu hru. Ale jako to není dobrý, jo. Tak, další damage, wow, pok. Můžete hrát takhle taktiky, prostě že brolujete, nalepíte se na někoho tím, jak jste vysoký. Docela to může fungovat. Hele, tohle to je Vibe Append 3, myslím? Co si můžeš najít Vibe Append 3, teďka ti to napsal, jde to. Je to jako hodně levná sranda a kompaktní sranda, tak. Tak. No. Tenhle ten tank. Já když teď přemýšlím nad tím jako playstylem, jak bych ho nějak vám vysvětlil. Ona to není úplně jako typická hevina. Je to spíš takový jako, vy kvůli tomu, že nemáte moc dobrou pene, tak vy prostě si nemůžete dovolit přetřelovat se spoustu heavinama čelně. Protože prostě neprobijete. Proto já se teďka pokusím se dostat sem do pouště, ať můžu enemáky střílet do boku. Tak. Jako, no doufám, že tady stihneme zmlátit tu pademku. Nice, spadám kam jsem. Já se pokusím pokrýt tu 140 od té enemy 140. Zabij ho, prosím. Nice. Ujeď 140, já tě pokryju, schovám, zachráním, neboj. Tak. Nikdy nechápu, jak funguje tato videohra. 140 zdrhej. Zdrhej. Dej mu ránu a zdrhej. Nice. Výborně, pok. Aspoň něco. Cučit, jaký je váš názor na KPF-ko? To dělový Fakt, tenhle ten tank jsou za mě naprosto zbytečně vyhozený peníze. Jestli přemýšlíte nad těma dvěma tankama z shopu, tak já vám doporučuji, kupte jenom toho muce a nekupujte ten bundle s tím KPF-kem. Nedej bože to KPF-ko samotný, to fakt nedělejte. Ten Emil je na pingu asi. Jste pomalý, neobratný, nemáte armor, máte špatný dělo. Bo armor máte takový jako pseudo armor, no. Jaký je šváro? Cože? Vyrojde, moc krát děkuju za pleskanec hešem, děkuju šéfe, děkuju. Vítej na streamu. Vítej. Tak, nice. Fighting Torque, hezký nick. No a... ram kill? Tak ne, nevadí, normální kill. No aspoň něco bylo tam, přes 3k damage. Je tam 2 killy. Ukázka KPFka, ale jak říkám, ej, tenhle ten tank já ho fakt nedoporučuju. Doporučuju z tohoto balíčku, nebo respektive z těle těch ofere, koupit jenom tohleto. Pokud se vám to KPFko líbí, asi jo, můžete se ho koupit. Asi z něj nebudete úplně nešťastní, ale
mně, mýmu playstylu ten tank extrémně nevyhovuje a prostě ho nemám rád. Napište mi dolů do komentářů, co si myslíte o Mucovi, co si myslíte o KPF, jestli budete kupovat bundle. Případně, jestli to jde naprosto mimo vás, můžeme zase v komentářích pokecat o těch tankách. Tak jo, já vám děkuju, co koukáte na videjko, respektive na stream highlight, že jste dokoukali, doufám, že jsem vám pomohl se rozhodnout, jestli nad těmahle tankama přemýšlíte. A příště dražte na stream, jako teďka vidíte, tady to videjko je dělan ze streamu, takže si dojděte pokecat příště live. Čekněte popis videa, kde naleznete všechny odkazy. Asi nejdůležitější je samozřejmě TouchGear, moje vlastní lačka návleku na prsty proti pocení. Dále potom Instagram a Discord, kam rozhodně dejte follow. Na Instagramu máme už skoro 1000 followers a na Discordu máme skoro 11 lidí, takže tam najoinujte. A vidíme se u nějakého dalšího videa nebo streamu. Zatím se mějte.